kousek za Brnem jsme pro vás objevili neobvyklý, ale krásný sport. Pojďte se na něj se mnou podívat. Diváky by určitě zajímalo, co to capoeira vlastně je, kdy se vzala. Takže capoeira to je vlastně brazilské bojové umění, které spojuje prvky boje, tance, akrobacie, hudby se zpěvem. Tohle vlastně všechno děti dělají dohromady a výsledkem je capoeira. A jak vás napadlo tady v základní škole v Želešicích se zrovna takovému exotickému tanečně bojovému umění věnovat? Tak já na této škole působím jako učitel a vychovatel a vlastně capoeiru dělám už zhruba 9 let. A samozřejmě vedu oddíl a prostě nešlo to jinak, než začít trénovat i s dětma tady na škole. Díky vlastně i podpoře pana ředitele Leoše Huzlíka, tak tenhle klub tady začal fungovat a myslím si, že za rok a půl fungování máme už řadu úspěchů za sebou. Já jsem viděla, že všichni vaši žáci jsou velmi šikovní, ale vím, že mezi nimi je i jeden velký talent Mike. Řeknete nám o něm něco? Tak Mike, opravdu musím říct, je velice výjimečný talent. V podstatě i kluci, který jsem učil dřív, tak říkají, tohle kluka jako není potřeba nic učit, on všechno dělá sám. A Mike dokázal za ten rok získat už pár nějakých úspěchů, titulů. Jedním z nich je třeba vítězství v mezinárodní soutěži Talent Awards a také byl vlastně vybrán ve výběrovém řízení nadačního fondu Plaváček manželů Jakubiskových, kteří teďka se v podstatě nad ním přebrali záštitu a starají se o něho. A další třeba jeho úspěch byla nominace na Zlatý oříšek a natáčení v České televizi. A já se zeptám talentovaného capoeiristy Majka. Majku, jak často musíš trénovat, abys byl takhle dobrý? Každý úterý. Jenom jednou týdně, to je dobrý. A řekni, nebojíš se, když cvičíš, že se třeba zraníš? Ne. Ani že ublížíš někomu jinému? Ne. A ještě by mě teda zajímalo, co tě vlastně na capoeiře baví úplně nejvíc? Mě se baví akrobati, hudbu, zpěv a tanec. Komu byste capoeiru nejvíc doporučil? Tak já bych to samozřejmě doporučil všem klukům a holkám, kteří třeba mají trošku problémy s hyperaktivitou nebo s chováním, protože mě za 10letou vlastně práci tady s nimi se určitě osvědčilo a určitě jsem v tom našel jakýsi prostředek, jak tady s těmi dětmi pracovat. Takže kdo má nadbytek energie, pusťte se do capoeiry.